Ahoj kamarádi, konečně po dlouhém čekání se mi do ruky dostala nová kniha od vydavatelství Albatros Media s názvem Pravěký svět Zdeňka Buriana. Jako předchozí trilogie o Burianovi, která byla zaměřena na jeho tvorbu k dobrodružné literatuře, je toto první díl nové trilogie, tentokrát k tématu pravěku. Kniha je pořádný těžký macek a má 600 stran, které jsou samozřejmě nabušené obrazy a kresbami mistra Buriana. Najdete zde notoricky známé Burianovo obrazy, ale i věci, které tak často k vidění nejsou, jako například studie tuškou a perem k jeho větší malbám. Pokud jste od dětství fandou Zdeňka Buriana jako já, nesmí tato kniha s podtitulem Od vzniku země po zánik dinosaurů chybět ve vaší knihovně. Zatím nejlevněji ji pořídíte na megaknihách asi za 1700 korun. Za mě, palec nahoru.